A Tomio Okamura, předseda hnutí SPD, i vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer vám, divákům. Vy jste, pane předsedo, myslím, hnutí SPD v posledních dnech a hodinách varovali před vyhrocováním vzájemných vztahů, konkrétně tedy mezi Českou republikou a Ruskem. To dnešní oznámení ministra zahraničních věcí, že Česká republika dává Rusku čas na to, aby se mohli vrátit čeští diplomaté do Moskvy. Vnímáte to jako snahu uklidnit tu situaci? Tak jako suverénní země, a my usilujeme o to, abychom zůstali suverénní a svobodnou zemí, bychom měli v krizi nejprve jednat, protože ultimátum znamená, že nemáme zájem jednat a jsem přesvědčen o tom, že ultimáta vůči Rusku nám ničemu nepomůžou, protože my například, dám příklad konkrétní, my dovážíme ruský plyn a ropu, jsme na tom závislí a v podstatě, když skončí činnost velvyslanectví neboli ambasády v Rusku a v České republice a nebudou funkční, no tak za nás budou jednat Němci a to si určitě nepřejeme. To znamená, ano, promiňte, rozumím, tomu rozumím, pane předsedo, jde mi o to, zda ten krok vnímáte v tom duchu, ke kterému jste vyzývali, tedy k nevyhrocování té situace. Je to snaha nevyhrotit tu situaci dál? Já jsem z toho kroku překvapený, protože, jak víte, tak já se více než 20 let pohybuju v managementu velké nadnárodní cestovní kanceláře, prošli jsme mnoho krizí a 99% krizí lze urovnat jednáním. A zvláště, když máme proti sobě velmoc, na které jsme surovinově závislí, tak samozřejmě musíme jednat jako suverénní země. Ale z naší pozice malé země musíme právě tou chytrou diplomací dosáhnout toho, aby nedocházelo nikdy, ať z východu nebo ze západu na našem území k narušování suverenity, pakliže k němu docházelo, ale zároveň, aby jsme byli respektováni, abychom dosáhli svých cílů. Ano, promiňte, pojďme to prosím promítnout do té aktuální situace. Jsme v rovině, kdy si Rusko a Česká republika vzájemně vyhošťují diplomaty. No tak jak tedy do této situace promítnout to, o čem mluvíte, to, abychom opravdu jednali jako suverénní země a hájili své zájmy? Tak, proto já už jsem to říkal úplně v úvodu, že bychom si měla by Česká republika si s Ruskem sednout k jednacímu stolu, protože do budoucna stejně musíme spolupracovat, protože potřebujeme ruský plyn i ropu a potřebujeme Rusko jako exportní trh. Všimněte si, že Němci nevyhošťujou, protože právě s Ruskem staví klíčový energetický projekt pro Německo i západní Evropu Nord Stream 2, proto také jednají. A já právě jenom upozorňuji na to, že tento styl jednání, to znamená ultimáta, neskončí pro nikoho dobře, protože když se s námi přestanou Rusové bavit, tak logicky nedosáhneme svého cíle, abychom urovnali i ty problémy, které tady dneska jsou. To znamená, cílem diplomacie musí být a naší politiky, aby se s námi partneři bavili, přestože dojde ke krizi, aby jsme si to vyříkali, aby k té krizi už nikdy nedošlo, aby vzájemně jsme se respektovali, ale k tomu nepovedou ultimáta vůči Rusku. Ano. O tom jsem přesvědčen, protože v okamžiku, kdy se přestaneme bavit a v okamžiku, že skončí ambasády, no tak vlastně se nemáme kam posunout. A to je ten problém, proto já dodám ještě jednu větu. Vláda by měla postupovat klidně s rozvahou a s chladnou hlavou a hlavně vláda by měla vědět, jak to má pro Českou republiku skončit. A mně připadá, že vláda neví, jak to má pro Českou republiku skončit. Pane předsedo, promiňte, že vám do toho vstupuju. Máte pocit, že ruská strana chce jednat s Českou republikou? Já jenom připomínám, že už drahných pár měsíců tady máme zmocněnce pro jednání s Ruskou federací pana Jindráka, šéfa hradního odboru zahraničního a za těch x měsíců ta jednání nikam nepokročila. Má Rusko zájem jednat s Českou republikou? Já se setkávám s mnoha různými velvyslanci, i ze západních zemí, i z východních zemí. A třeba ruský velvyslanec mi vždy deklaroval, že jsou s Českou republikou ochotní jednat. To znamená, já tu informaci mám tuto. Samozřejmě platí, že v případě, kdyby byla jakkoliv narušena česká suverenita, tak platí padni komu padni. Tady je ovšem problém, že stále ve sněmovně nemáme od našich tajných služeb přímé důkazy k těm obviněním.
přestože jsme k tomu opakovaně vyzývali, tak nejsou na stole přímé důkazy, což je samozřejmě problém. A platí to, že když někoho odsoudíme, tak bychom měli mít přímé důkazy, ale zatím ředitel Národní centrály proti organizovanému zločinu, což je policie, tak nám řekl, že na základě zjištěných nepřímých důkazů není ani možné zahájit trestní stíhání. Ano, promiňte, pane předsedo, potom je tady vyjádření ku příkladu šéfky obraného výboru sněmovny, kde jednali už přímo s šéfem BIS, ta říkala, rozporuplnosti jsou rozptýleny. Pojďme se prosím vrátit k té rovině jednání s Ruskem. Máte pocit, pane předsedo, že Rusko je ochotné s Českou republikou jednat jako rovný s rovným, když prezident Putin dnes na federálním shromáždění mluvil o malých státech velikosti České republiky jako obsících? Tak podívejte se, Rusko se samozřejmě cítí tím naším přístupem, řekl bych, neadekvátně, těžko říct teďka hledat to slovo, jestli uraženo nebo nějakým způsobem tímto způsobem reagují. A samozřejmě problém je, že já trvám na zachování svobody a suverenity České republiky, což bohužel v rámci EU není. Ale zároveň musíme dělat chytrou ekonomickou diplomacii, abychom se neocitli na suchu. To by byl další problém samozřejmě. To znamená, já jsem přesvědčen o tom, že tu diplomacii formou jednání, a vidíme to třeba na Švýcarsku, tak lze dělat chytrým způsobem, ale i na Rakousku, který konkrétně není členem NATO, tak si získají respekt i podobně velké země jako Česká republika, i třeba Izrael, ten má 8 milionů obyvatel, tím, že právě dělají tu chytrou politiku, že tu výhodnou politiku pro ty jejich země a zároveň udržují právě ty právě dobré vztahy. A já bych chtěl, aby, protože teďka hrozí reálně válka a SPD si přeje mír, a teďka hrozí eskalace konfliktu na Ukrajině do války mezi velmocemi, to za Rusko, USA, společně s jejich spojenci. A já bych si přál, aby jsme začali skutečně jednat, protože znova zdůrazňuju, Rusko, když mu budeme dávat ultimáta, a to já říkám z toho pohledu, že já jsem velký vlastenec, jak víte, a jsem jednoznačně pro svobodnou a suverénní Českou republiku. Zároveň nejsem naivní, protože pohybuji se v mezinárodním prostředí před 20 let. To znamená, pojďme je vyzvat si sednout k jednacímu stolu. Vláda by je měla vyzvat, pan prezident by měl v tomto ohledu také napnout cíly, sednout si klidně s ruským prezidentem, urovnat ty vztahy tak, aby se tyto věci neopakovaly vzájemně, to je jasné, protože jsme suverénní země, Rusko je také suverénní země a měli bychom to posunout, protože se stejně vzájemně potřebujeme. Ano, myslím, že pane předsedo, naprosto jasně rozumíme tomu postoji. Tomio Okamura, děkuju, hezký večer. Mějte se hezky, ať se daří.